Dobrý den, jmenuji se Martin Hausenblas a chtěl bych vám velmi poděkovat, jelikož k dnešnímu dni máme již více než 45 000 marketérů ve více než 170 zemích světa. A díky vaší práci se poslední dobou začali masově registrovat i taxikáři a koncoví zákazníci. V tuto chvíli vidím naprostou prioritu v úspěšném otevření prvních 4 zemí, kterými je Česko, Slovensko, Polsko a Rumunsko. Jelikož čím lépe otevřeme tyto první 4 země, tím snázeji se nám budou otvírat ty ostatní. Dneska bych vám chtěl odpovědět na některé vaše otázky a dále bych vám rád poprvé ukázal aplikaci Liftago Taxi v praxi. Dříve než odpovím na vaše otázky, chtěl bych podotknout, že základem úspěchu v našem podnikání je důkladné porozumění produktu a způsobu, jakým podnikáme. A z toho důvodu jsem vás chtěl požádat, abyste velmi pečlivě prostudovali veškeré informace, které vám posíláme, a také obsah našeho webu. Pokud jste tak neučinili, učiněte tak nyní. Teď k vašim otázkám. Kdy bude služba Liftago Taxi spuštěna? V České republice, v Polsku, na Slovensku a v Rumunsku spustíme službu v průběhu června. O termínu spuštění ostatních trhů vás budeme v předstihu informovat. Měli jsme záměr spustit službu již před několika týdny, bohužel vývoj softwaru se neřídí zcela dle hodinek, zejména u tak inovativní služby, jako je kombinace Liftago Taxi ve spojení s komunitním podnikáním. V současné době jsme zahájili testování aplikací v terénu a nyní nás čeká doladění veškerých funkcionalit a příprava uvedení produktu na trh. Co se stane po spuštění Liftago Taxi? Tak zaprvé budeme oslavovat. A za druhé teprve začne ta správná práce, jelikož spustíme naši stránku liftago.com v plné podobě se všemi sekcemi pro pasažéry, řidiče i vás marketéry. Spustíme samotné aplikace a těm, kteří se předregistrovali, pošleme jednoduchý odkaz ke stažení z Google Play nebo App Storeu, včetně vašeho zvacího kódu. Jak poznáme, že uživatel patří do vaší komunity? Klíčem jsou právě zvací kódy. Již nyní je používáte v odkazech pro registraci marketérů, případně před registraci taxikářů či zákazníků. Pokud nevíte, jakým způsobem, stačí se podívat do naší dokumentace na webu. Po spuštění budete už moci sdílet odkazy nejen prostřednictvím liftago.com, ale i přímo z mobilních aplikací prostřednictvím QR kódu, SMS, e-mailu či sociálních sítí. Uživatelům sice umožníme si aplikaci nainstalovat i bez zvacího kódu, ovšem daleko jednodušší pro ně bude kliknout na váš zvací odkaz. Hlavní tedy, na čem bude záviset váš úspěch v podnikání, budou vaše marketingové schopnosti. Bude služba Liftago fungovat od prvního dne spuštění? Ano, jednoznačně ano, to se postará náš Liftago tým. Naopak od vás marketérů očekáváme to, že pomůžete rozšířit naše podnikání po celém světě. Bez řidičů užívajících aplikaci si totiž žádný pasažér taxi neobjedná a naopak bez pasažérů žádný taxikář nedostane svoji zakázku. A přesně proto se s vámi dělíme o polovinu našich příjmů z Liftago jízd. Vy totiž jste jediní, kteří mají tu sílu, prostředky a motivaci pasažérům a řidičům tuto aplikaci nabídnout. Jaký je klíč k úspěchu? Podporujte a motivujte svoji komunitu, bavte se s řidiči a pasažéry, sdílejte své zkušenosti a znalosti a vytvořte si skupinku šikovných řidičů, kteří se připojí do vaší komunity a každý jeden den vám budou získávat nové a nové Liftago pasažéry. A nyní poprosím Ondřeje z našeho Liftago týmu, aby vám ukázal naší aplikaci. Dobrý den, pojďme se podívat, jak budou vypadat naše aplikace. Aplikace vyvíjíme 2. Liftago Taxi pro pasažéry a Liftago Driver pro řidiče. Obě aplikace vyvíjíme jednak pro iPhone a jednak pro Android. Všechny verze budou k dispozici v lokálních jazycích ihned po spuštění. My si teďka ukážeme, jak bude vypadat taková objednávka pasažéra. Představte si, že jsem pasažér, sedím v restauraci, dopijím kávu a budu čekat na placení, takže si rád objednám taxíka. Spouštím aplikaci Liftago Taxi a hned ve svém okolí vidím, že jsou 3 dostupné taxíky. Já teďka můžu zmáčknout tu ikonku malého taxíku a aplikace by mě automaticky doporučila toho nejlepšího taxikáře pro mě v okolí podle mých přednastavených preferencí. Já ale vím, kam jedu, to znamená, že si vyplním svoji destinační adresu. Přepnu na seznam taxikářů a vidím, že tady je dokonce jeden, se kterým jsem jel, byl jsem s ním spokojený, vidím jeho sazbu, tak se kouknu, za kolik mě odveze, vidím odhad celkové ceny a jsem spokojen, takže objednávám. Čekám, až řidič potvrdí objednávku, potvrdí rychle, vidím, že je za rohem, protože tady bude za 1 minutu a teďka prostě čekám, až mi potvrdí, že je tady, vidím ho na mapě a můžu v pohodě zaplatit a
vyjít z restaurace ven. Je tady, to znamená, já vycházím z restaurace do přistaveného vozu a řidič označuje, že jsem nastoupil a že můžeme vyrazit. To se stalo, já vidím naši trasu, kam pojedeme, vidím kudy a začíná se mi nabíhat jak čas, tak peníze, odhad celkové ceny. Dojeli jsme do cíle, já řidiči platím za jízdu a označím celkový jeho rating, protože jsem byl s ním spokojený a dokončuji jízdu. Tak jo, vidíte, že v podstatě to bylo strašně jednoduché. Řidič díky Liftagu dostal zakázku, kterou by normálně nedostal a čekal by. Já jako pasažér jsem byl naprosto spokojený. Na nic jsem nečekal, nebyl jsem závislý na jednom telefonním čísle nebo na jedné dopravní společnosti. Vybíral jsem si prostě toho nejlepšího taxikáře v okolí pro mě. Viděl jsem dopředu jeho cenu, jeho hodnocení, viděl jsem, kdo pro mě jede, v jakém autě. V podstatě jsem s tím neměl žádné starosti a to je ten cíl. My v podstatě tímto vytváříme volný trh pro taxi, bez překážek pro pasažéry a bez překážek pro řidiče. Čím lepší a kvalitnější službu budeme nabízet, tím víc zakázek pro řidiče Liftago zajistíme. A to je náš cíl. Vidíte, že díky schopnostem celé komunity marketérů můžeme společně vytvořit něco opravdu velkého. Jen si představte, že během několika let budeme pro zajištění přepravy ve městech stejně důležití, jako je dneska Google pro vyhledávání informací na internetu. Přeji hodně štěstí.